První jde ona. Tak Míša, pojď. Dobrý den. Je to Míša a já se jmenuji Sápur, druhá vola první. Že? A já půjdu třetí. Tak Míško, můžeš. A je to malá holka, koukejte, to umí. Dobrý, Vaneska. Dobrý. Jestli se ptáte, proč skočila tak blízko, tak to bylo přiblížení a teďka jdu dál. Tak. Tady Valentinka bude skákat. Skočila z toho. Skočila to, protože já jsem nenatačila hodně blízko, ale skočila jsem, jak vidíte moje nohy, takhle. Hej, můžu teď já. A ještě jednou můžu, prosím, Takže ještě jednou jde Valentinka, pak jde Míša, pak jdu já. Takže můžeš, Valí. No, já jsem to vyšplhala. No teď. Začínám já. Teďka Míša. A jde Vaneska? Počkej, ne. No. Dobrý, teďka jde Vaneska. To je hustý, jak letím. Neba. Můžeš. Teďka jdu já. Můj problém. To je jedno. Mám zelený boty. Takže teďka to natáčíme naposled a uvidíme se pak u dalšího videa. Ne? Míšo! Hustý! Takže, počkej. Takže já vás tady, jestli vás to bavilo, tak dejte like, odběr a prostě my vás zdravíme. A nějaký koment. My vás zdravíme, takže ahoj a uděláme další video, ahoj.